Gellert Grindelwald a Tom Riddle neboli Lord Voldemort jsou pravděpodobně dva nejnebezpečnější černokněžníci, kteří kdy existovali. Bez problému zvládli porazit řadu mocných kouzelníků, ale jak by dopadl souboj mezi nimi? S černou magií začali oba kouzelníci experimentovat jako poměrně mladí, patřili mezi talentované studenty a chtěli žít na věky, ale v dalších věcech už se černokněžníci méně či více lišili. Gellert Grindelwald se narodil v 90. letech 19. století a studoval na škole čar a kouzel v Kruvalu. Narodil se jako jasnovidec a v mládí měl vizi, že ovládne kouzelnický svět. Viděl také relikvie smrti, jejichž majitel se stal pánem smrti a tak se rozhodl je hledat, protože chtěl splnit tuto věštbu. Už to ale nemohl dělat při studiu, protože byl z Kruvalu vyloučen. To nám může napovídat, že používal obzvlášť černou magii, protože v Kruvalu byl tento druh magie poměrně tolerován a tak muselo být jeho používání Grindelwaldem dokonce i za těmito hranicemi. Před odchodem ale stihl vytesat do zdí místního hradu symbol relikví, který ho pak dovedl i do Godrikova dolu. V dole se setkal s Albusem Brumbálem a na stav těchto dvou kouzelníků se zaměříme později. Po rozdělení cest těchto dvou mladých čarodějů se Gellertovi povedlo získat Bezovou hůlku a měl tak jednu ze tří relikví, což mu přidalo na síle. V roce 1926 začaly po celé Evropě útoky a Grindelwald začal nabývat na síle i přes veškeré snahy kouzelnických vlád řady zemí. Ve Spojených státech byl sice párkrát zadržen, ale vždy unikl. Grindelwald se také málem stal nejvyšším hlavounem, ale byl odhalen a tak uprchnul. Finálně pak byl poražen až v roce 1945. Tom Royval Riddle se narodil asi 44 let po Grindelwaldovi, ale rodiče si nepamatoval, protože jeho matka zemřela krátce po porodu. Už jako malý šikanoval ostatní děti v siročinci a bez znalosti magie dokázal bez hůlky překvapivě dobře ovládat a směřovat proti ostatním. Po návštěvě Albuse Brumbála se ale vše pro Toma změnilo a začal chodit do kouzelnické školy, kde se konečně mohl víc rozvíjet. Během pár prvních let dokázal opravdu hodně a stal se oblíbencem řady učitelů. Během svého 5. ročníku otevřel tajemnou komnatu a zavraždil tak jako nezletilý Uršulu Warrenovou. Se zabíjením ale nepřestal a o prázdninách se vydal za svým mudlovským otcem a celou jeho rodinu zavraždil. Tento odporný čin také využil k vytvoření svého prvního vitálu. Dočetl jsem se něco o jisté poměrně vzácné magii. Možná byste mi to mohl vysvětlit. Voldemort po dostudování školy zmizel a další zprávy o něm se objevily až o řadu let později, když už měl víc vitálů a následovníků. V roce 1970 pak za pomoci různých stvoření, která kouzelnický svět zavrhl, rozpoutal první kouzelnickou válku v Británii a teror nejen pro mudly a mudlorozené trval dlouhých 11 let, kdy byl Voldemort zastaven malým Harrym Potterem, chráněným láskou jeho matky. Návrat pána zla byl ale nevyhnutelný a Voldemort se vrátil ještě silnější v roce 1995. I po 14 letech dokázal přesvědčit řadu kouzelníků, aby se k němu připojili a jeho armáda tak byla pravděpodobně ještě silnější než při první válce. Jeho ignorace lásky a snaha zatit věštbu, kterou vyřkla si byla Trelawneyová, ale nakonec dovedla k záhubě, protože Harrymu a ostatním se povedlo díky pokynům Albuse Brumbála zničit všechny jeho vitály. Albus Brumbál. Několikrát už padlo jméno Albus Brumbál a tento čaroděj měl obrovský vliv na životy obou těchto kouzelníků. Gellerta Grindelwalda v mládí miloval a Voldemortovi pomohl se začlenit do světa kouzel, což patřilo k jeho tehdejší práci. Oba černokněžníci ale přišli o svou moc právě kvůli Brumbálovi. Grindelwalda porazil sám Albus a to i přesto, že v mládí si byli velice blízcí a měli stejný cíl. V případě Voldemorta proti němu Albus bojoval s Fénixovým řádem, který založil a další pokyny pro jeho porážku pak předal Harrymu a jeho kamarádům. Relikvie smrti. Další věcí, která oba černokněžníky spojovala a zároveň rozdělovala, byly relikvie smrti. Grindelwald se původně pokoušel pozbírat s cílem získat nesmrtelnost, ale Voldemorta nezajímal neviditelný plášť, protože sám dokázal být neviditelný, nebo kámen vzkříšení, protože nikdy nikoho doopravdy nemiloval, což je slabost, na kterou se později ve videu zaměříme. Pokud se vám zatím líbí, tak budu rád, když kliknete na tlačítko odebírat, abyste už nepřišli o žádné další. Vitály a krevní pakt. Oba kouzelníci si kromě relikví snažili zajistit své přežití i jinak. Voldemort považoval běžné lidské emoce za zbytečnosti, takže se rozhodl rozplotit svou duši na 8 částí, což způsobilo její značnou nestabilitu. Gellert Grindelwald místo věčného života toužil hlavně po nastolení nadvlády kouzelníků a tak se nesnažil vytvořit vitály a měl jen krevní pakt s Brumbálem z mládí, který zajišťoval, že spolu nebudou tyto dva nejmocnější kouzelníci své doby bojovat. Někdy se mi zdá, že ho pořád cítím na krku. Nosil jsem ho tam tolik let. Schopnosti. Pozadí obou kouzelníků jsme si porovnali a tak jsou na řadě jejich schopnosti. Oba kouzelníci prokázali své nadprůměrné dovednosti a talent už na škole, a to nejen v černé magii. V té ale přece jenom zašel dál Lord Voldemort, který vytvořil záměrně 6 vitálů, což se nikomu před ním nepodařilo.
Ve filmech ale zase můžeme vidět, že kouzla, která sesílal Gellert Grindelwald, jsou mnohem rozmanitější. Z toho tak můžeme usoudit, že Voldemort byl pravděpodobně silnější, ale Grindelwald zase ovládal širší spektrum kouzel. Oba sice spojovalo mistrovské ovládání elementární magie, útočných kouzel a spousty dalších zaklínadel, ale na určení toho, který z těchto kouzelníků by vyhrál, to nestačí. Bezová hůlka. Sice už jsme se o této relikvii smrti zmiňovali, ale v jiné souvislosti nám ještě může pomoct vybrat vítěze. Brumbál totiž dokázal porazit Gellerta Grindelwalda při jejich legendárním souboji v roce 1945. V té době měl Albus svou starou hůlku a Grindelwald měl bezovou hůlku. Voldemort pak dokázal několikrát bojovat bez bezové hůlky s Brumbálem, který hůlku smrti ovládal, což by ukazovalo na sílu Toma Redla. Nesmíme ale zapomenout na to, že v době souboje Brumbála a Voldemorta bylo pánovi zla jen 70 let, ale Albus oslavil už své 114. narozeniny, což by mohlo mít vliv na jeho sílu, jak párkrát i sám naznačil. Moc obou černoknižníků je hodně podobná, ale jak jsme se během sedmi knížek dozvěděli, tak vše není jen o tom, co dokáže kouzelník seslat hůlkou. Oba černoknižníci si se udělali nespočet zločinů během svého života, ale důležitá je i jejich motivace, která je vedla ke konání těchto činů. V případě Grindelwalda to byl boj pro větší dobro a prospěch kouzelníků v jeho očích. Voldemortovým cílem bylo ale jen zotročit mudly a získat nesmrtelnost. Nemůžeme vynechat ani lásku, kterou Gellert na rozdíl od Toma Redla cítil a byl schopen opětovat, což byl i důvod Voldemortova skonu. V neprospěch pána zla hraje i jeho naivnost, protože například si v lese nechtěl připustit, že by Harry Potter mohl žít, když ho zabil on. Sílu Gellerta Grindelwalda zase dokazovalo to, že dokázal nitrobranou zabránit Voldemortovi, jednomu z nejsilnějších nitrospiců, v čtení jeho myšlenek i přesto, že už 53 let pravděpodobně neležel ve své celé v Nurmengardu a neměl šanci kouzlit. Řekni mi, Grindelwald, řekni mi, kde je. Řekni mi, kdo jí má. Je pohřbená s Brumbálem. Ve videu padla řada silných a slabých stránek obou kouzelníků. Grindelwald byl klidnější a elegantnější a Voldemort zase pravděpodobně o něco mocnější a více agresivní. Pro mě jsou ale oba kouzelníci alespoň prozatím stejně silní a počkám si až na další dva díly Fantastických zvířat, ve kterých se dozvíme více o moci Gellerta Grindelwalda. Vidíte moc těchto kouzelníků stejně jako já, nebo máte svého favorita? Nebojte se napsat svůj názor do komentáře a pokud se chcete dozvědět víc o legendární porážce Grindelwalda Albusem Brumbálem v roce 1945, tak klikněte na video, které právě teď vidíte na obrazovce.